Dobré odpoledne, krásné slunečné odpoledne přeju i já vám z Prahy Východ. Vítejte u dalšího webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se znovu a rádi zaměříme na přírodní vědy, konkrétně na zdravé i nezdravé stravování a výživu. Dnešním webinářem projektu SIPO, který je zaměřený na výživu, zdravé i nezdravé stravování, nás provedou Anna Adámková a Martin Adámek. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne ze Zlína. Vy působíte na Technologické fakultě Univerzity Tomáše Bati právě ve Zlíně, mimo jiná pracoviště. A my jsme spolu již jeden webinář točili. Vy jste nás seznámili s jedlým hmyzem. Vy jste také autory odborných publikací zaměřených právě na výživu, technologii, potravin. A dneska nás bude zajímat výživa, zdravé, nezdravé stravování anebo třeba mýtizace potravin. Mě by ovšem zajímalo teď aktuálně, jaká další témata pro pedagogy nebo zainteresovanou veřejnost zpracováváte, co dál přednášíte, na co se případně můžeme do budoucna těšit. Tak jako jedno z témat máme takový cyklus od etikové po molekulární kuchyni, kde se zabýváme tou historií vlastně té konzumace různých potravin v českých zemích od doby paní Lettigové, vlastně až po ty nejnovější trendy, které jsou v současnosti, jako je ta molekulární kuchyně, jedlý hmyz a podobně. To je perfektní, doufám, že uslyším více. A když se vrátíme k tomu dnešnímu programu, jak jsem zmiňovala, i právě ta mýtizace, anebo potraviny, které mnohdy jsou brány za špatné a není tomu tak, budou i náplní. A prosím, zmiňte, paní doktorko, třeba několik nebo i jeden příklad, který je často právě ve společnosti špatně chápán. Co chcete vyvrátit, jaký mýtus? Některé potraviny, jak jste říkala, jsou demonizované, některé jsou označované jako super potravina. Výrobci taky používají takové ty zajímavé tahy jako tradiční potravina. Pak, když se to neprodává, tak použijou nová vylepšená receptura. Uvedu příklad, dneska jsou hodně jako nalákání vegetariánů, třeba veganské bakterie, mléčného kvašení nebo biomet, úplně nejlepší je kakao, buď máme přírodní, anebo černé, tak teď nevím, jaký je mezi tím rozdíl, samozřejmě mezi přírodním a tím normálním je teda ta alkalizace, ale teda to černé, doufáme, že nám to nestrouhají nějaké živočišné uhlí. Budu doufat i já, vy budete konkrétní, a to i v dalších příkladech, ve vaší přednášce, ve vaší prezentaci. Prosím vás o její nasdílení a velmi ráda za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Děkuji a předávám slovo. Děkuji. Děkujeme. Protože určitě všichni rádi víme, tak dnešním tématem proto bude takové to téma neexistuje zdravá a nezdravá potravina, jenom zdravé a nezdravé stravování, protože spousta lidí se mě dost často ptá, která potravina je zdravá, která je nezdravá, tak já jim vždycky odpovídám právě tím, že neexistuje zdravá a nezdravá potravina, ale je zdravé a nezdravé stravování, tak uvidíme, jestli nám to... Uvidíme, jestli tato hypotéza se nám na konci potvrdí nebo vyvrátí. Tak a já, když chodíme po školách a přednášíme, tak do těch škol na ty přednášky na tohleto téma přináším obaly od potravin. Takže přijdu a v úzovkách tyhle ty odpadky na ty studenty vysypu. Tak jak teďka já jsem virtuálně na vás vysypala ty odpadky, dokonce jsme měli jednou i takovou invenční třídu, která nám řekla, že za náma je odpadkový koš. No a proč to dáme tam? Ano, a proč teda nosím ty obaly? Tam vždycky ty studenty požádám, asi vyberou obal, který se jim líbí, podívají se na složení a na nutriční hodnotu té potraviny a pak si povídáme. Tak já prosím, Martina, si taky dneska vybere nějakou potravinu. Já bych si vybral trošku něco nezdravého, já bych si vybral třeba Nutellu, ale tu tady na tom obrázku nemáš. Tak, ale já jsem ji připravila na dalším slajdu, tak co nás na tom složení bude zajímat, tak to, co je na prvním místě,
toho je tam vždycky zastoupeno nejvíc, tak tady vidíme třeba u té Nutelly, že začíná krém, a pak má nějaký palmový olej, o který si pak budeme ještě povídat, oříšky, mlíko a tak dál. No a já bych ti, Martine, dneska možná, protože jsi ve stresu, tak máš chuť díky hormonu kortizolu chuť na sladké, ale já ti nabídnu trošičku lepší variantu, a to třeba tady tu hořkou čokoládu, tady ta čokoláda se skládá z kakaové hmoty jako na prvním místě, což je ta lepší varianta. Některé čokolády můžou začínat cukrem, což je horší varianta, ale ne vždycky ta cena té čokolády nebo toho výrobku odpovídá tomu, že teda na prvním místě může být i cukr u dražší čokolády a naopak u levnější může být na prvním místě kakaová hmota. Pak tam vidíme kakaové máslo, které se z 80% vyvíjí spíš v kosmetice. Je to zejména černý artikl, dodává tomu pevnost. A tomu výrobku, díky němu teda, jak to bývá většinou v reklamách, že čokoláda netaje v ruce, tak bude tát v ruce, protože obsahuje kakaové máslo a máslo taje u teploty lidského těla. Pak je tam další složkou, je emulgátor, je proto, aby se nám teda spojila ta vodní fáze s tou tukovou. Většinou se používá nějaký lecitin a sojový, v tom lepším případě slunečnicový. Tady nás ta hořká čokoláda na vaření trošičku zklamala v tom, že aby tam většinou se skládá čokoláda, kakao, cukr, nějaké kakaové máslo, vanilkový cukr a podobně, ale teďka tam přidali i lískou oříškovou pastu, aby to dostalo pevnost a nemuseli tam použít takové množství kakaového másla, který je dražší artikl. Takže tohoto bychom asi nešle vytkli. No a nebude teda... Pak teda se přemístíme k tomu, teda když už jsme měli dost toho sladkého, a proč teda jako nabádá Martina na tu lepší variantu, tak proč jíst vlastně zdravě a co vlastně působí na vliv člověka. Všichni by si jako řekli, že takových 80% působí výživa, ale není to tak. Na zdraví člověka má vliv životní pracovní prostředí, genetika, životní styl, no a zejména stres. A stres souvisí s výživou a jak, to si zase řekneme za chvíličku. Tady už na tom slajdu dalším vidíme nějaké ty makro- a mikroživiny, o kterých ale tolik povídat nebudu, protože si jednotlivé postupně rozebereme. Tak, my jsme teda ještě pořád dostaneme u toho sladkého. A teďka položím dotaz, položil svým studentům, jestli jsou všechny sacharidy sladké a co mají teda na té etiketě, tak už odpovídám, že no, některé jsou sladké a některé jsou nesladké. Ty sladké, to jsou označené ty sacharidy, které tam mají to z toho cukru. A to jsou ty sladké, běžně je to řepný třtinový cukr na sacharóza, kterou po ránu člověk použije do kafe čaje. A není teda lepší med na sladění do čaje? Tak med na sladění určitě, jenom nesmí vždycky po ránu do toho čaje, do toho horkého specifického čaje dát ten med, protože pak se všechny cenné živiny, to jsou organické kyseliny, enzymy a podobně, se zabijou, takže nechat si ho chvíličku schládnout. Ale pozor, co se týče nutriční hodnoty, tak i ten med obsahuje, tak jak to je u té sacharózy, glukózu a fruktózu, to znamená ovocný a hroznový cukr. No ale na druhou stranu, když půjdete v nemocnice, tak dostanete, máte nějaký problém třeba zdravotní s gastrointestinálním traktem, to znamená trávení, nemůžete přijímat normální potravu, tak vám dají kapačku, kde je glukóza a k tomu vám přistaví i chlorid sodný. Někteří se vyděsí, protože se říká, že teda jako sůl jenom 5 gramů na den a že stejně populace tady tohleto přesahuje.
Ale na druhou stranu sodík je potřeba jako nosič, aby se ta glukóza dostala přes tenkého střeva až do krevního příčiště. No a jsou taky třeba, když budete teďka za chvíli, bude období merně, budete chtít zavařovat, tak je dobrý přidat trošičku soli, aby ta konzistence těch merněk nám stala taková krásná, pevná a nebyla kašovitá. Tak a pak se dost často potkáváme i s tím, že na reklama je takový hodně silný nástroj, jak nalákat zákazníka, tak se potkáváme s tím, že je tam fruktóza a že je teda lépe stravitelná, že má nižší energetickou hodnotu, není to tak, je dobrá pro sportovce, když je sportovat a potřebuje rychlý zdroj energie. Ale pozor, když si večer dáme fruktózu a očekáváme, že zhubneme, tak ne, protože se jatrek přímo promění na tuk. Tak můžeme jít dál. Máme tam nějaké ještě i povím, takové povídání o těch monosacharidech, o té glukóze, fruktóze z těch disacharidů. Je pak zajímavá laktóza. Často se teďka už se potkává i s intolerancí na laktózu alergii, proto se prodávají i takzvané delaktozované mléka bez laktózy nebo bez nich právě měl být snížený obsahem laktózy. To znamená, že ten cukr laktóza je pomocí enzymu laktáza rozdělen na glukózu a galaktózu, takže tohle to se už udělá v lékárně nebo se dá koupit i v různých lékárnách, kterých tenhle ten enzym a lidi si to dají do mléka a pak můžou pít, protože právě mají problém s tvorbou tady tohohle enzymu. No a někdo řekne, že teda to mléko, taky jsem se potkala s tím, mají tam napsáno, že je lehce stravitelné a že má nižší energetickou hodnotu. Opět energetická hodnota zůstává stejná, jenom ta, jak je to rozdělené na tu glukózu a galaktózu, tak to má takovou slabší chuť. A kdo si rád dělá latečko, tak doporučuju právě to 1,5% bezlaktózové mléko, krásně se našlehá ta pína, vydrží delší dobu, než oproti tomu normálnímu. Tak a pak se teda jako říkají, že teda dobrý cukry, sacharidy, jako ty sladké, že teda by se měly vnívat, že jsou lepší umělé sladidla, jako je aspartam a sestoufám a podobně, jenomže zase v tom je reklamní tah, protože ty působí na receptory v mozku a tam děti ovládají spíš hlad. Pak je zajímavá třeba sévě z těch alternativních sladidel. Je sice hezké, ale musíme si dávat pozor na to, že sévě tolik čip není, a že se vyrábí u laboratoři, to znamená, že mají a má dokonce, co se týče chemického složení, podobně jako hormonální antikoncepce. Ale teda o těch sladkých sacharidech dost, tak zkusíme vzít ty sacharidy, které jsou takzvaně sladké, tak nejdřív, co se týče v tom lidským těle, tak tam máme ve svalech a v játrech máme glykogen, který vlastně glykogen, který slouží tak jako zdroj energie, když se čerpá glukóza a někdy se nám stane, že poskytáme na autobus a najednou nás začne pískat pokud tím, že teda za nepřítím, protože se nám toho glykogenu začíná štěpit, anebo se pak... No ano, to se mě taky stalo, když jsem naposledy běhal, ještě jako syneček, tak mě začalo píchat boku. A nebo ti pak bolely svaly. A nebo mě pak bolely svaly. A to je tím, že se ta glukóza nepřístupu vzduchu rozkládá a vzniká vyrubat a pak teda následně leptat. No a klín se klínem vyráží, takže se musí to zase z těch svalů rozpohybovat. No a co se týče z toho potravinářského hlediska, tak mezi ty polysacharidy patří škrob, ten má široké využití. Největší teda škrobárenské průmysl ve střední Evropě se nachází na Vysočině, kde se zpracovávají brambory, tunice, kukuřice. A v čemu tady to je, tak vzpěřujeme to nejdřív teda z toho potravinářského a z živářského hlediska.
Co se týče toho potravinářského, tak konzervárenský průmysl hodně využívá škrob, protože z kila ovoce my doma v kilo marmelády nevyrobíme, tak jsou schopni. Pak určitě znáte reklamu na některé mléčné výrobky, tak jsme bez škrobu, tak jako mlékárenský průmysl dost často využívá tady ten škrob. A také je ceněna i jeho vlastnost, takzvaná retrogradace škrobu, to znamená, že je schopno pojmout vodu a vodu rychle vypustí. Když jste možná viděli firmy sektoru krokodýlí, tak paní kuchařka křičela, že ta omáčka spousta, tak je to díky tomu škrobu, že vypudil vodu. A nebo když po ráno Martinovi hoří rohlík, tak dostane poručeno, že musí sníst. Musím ho sníst velmi rychle, protože potom je to zbraň bojového ničení. Přesně tak, nabere vodu a zase vypustí. No a teďka budou Velikonoce a určitě budete dělat určitě třeba nějaký sakr dort a se šlehačkou, a aby vám ta šlehačka další dobu držela, tak použijete stužovač. A tím stužovačem je právě ten bramborový škrob. A nebo tady máme sice cukr krystal, ale pak máme tam na tom obrázku i cukr moučka a právě v tom cukr moučka je použita i látka, aby to teda nespékalo protihrubkující, a to je právě ten bramborový škrob, aby jsme neměli jinak by počase ten cukr, který má víceméně navrženou, nebo je to jeden z konzervantů, tak aby to mě. Tak, ale teďka se podívejme na ten škrob taky i z výživářského hlediska, protože jsou potraviny, které mají takzvaný glykemický index a ten glykemický index podle toho, jestli je vysoký nebo nízký, tak nám to bude ovlivňovat i ten metabolismus, protože když máme nízkou hladinu glukózy v krvi, tak toto do mozku dostává jako signál mám hlad. No a samozřejmě, když jsme pěcháme, tak honem rychle vezmeme a první, co je chceme, teda stáhneme taky hladký dneska po té čokoládě. Ale pozor, proč je teda lepší s nižším chemickým indexem nebo s vyšším, tak zase je to tím, že když dáváme třeba ten cukr, ty jednoduché cukry, tak nám pak ta glykemie, glykemická křivka lítá. Musíme otravovat, se tvoří hormon inzulín a ten otravujeme tak dlouho, až se pak třeba vyčerpá a vede to k civilizační nemoci diabetes mellitus inzulí na trubce. No ale zase na druhou stranu je to jediný hormon, který snižuje hladinu glukózy v krvi a jinak všechny zvyšujou. A je to dáno historicky, protože dneska máme za rohem všude supermarkety a nakoupíme si to jídlo. V minulosti to jídlo nemohli lidi nakoupit, takže potřebovali byli lovci, takže byli jídli pravidelně a potřebovali něco, co jim tu hladinu glukózy v krvi šlo. Tak a co všechno způsobuje hlad a sytost. Samozřejmě v těch zimních měsících máme víc chudí na to jídlo. V tom teplém období takovej hlad nemáme. Pak, jak jsem už vzpomínala, tak hlad vyvolá i nízká hladina glukózy v krvi, triacylglycerol a aminokyselin. Naopak, když máme zvýšenou hladinu glukózy, aminokyselin a triacylglycerol, tak pijeme, když jsme takový na jezení. Dále za tomu, že za ten hlad máme hormon hladu, to je grelin, a jeho protihráčem je leptin, který oznamuje, že jsme teda stí, vytváří se v tukových buňkách, ale pozor, těch obecných dětí už pak je rezistentní. No a jak jsem už říkala, tak když jsme ve stresu, tak ten stres bude ovlivňovat a tvořit se hormon kortizol, ten zase vyvolává pocit, že potřebujeme nutně i sladké, nebo dost často se nám stává, že šaháme třeba po bramburkách, je to takové antistresové křupání. No a jeho antagonistem toho kortizolu je třeba noradrenalin, který zase naopak uvolňuje ten toxik tukových buněk a v
používá se jako energie, třeba obsahuje, teda ten hormon ovlivňuje třeba ananas nebo hovězí maso, kuřecí. Náš šéf kuchař v menze dost často dělává rybu, takže i ta ryba a s mandlema, takže on dělá s takovou mandlovou rybičku, takovou mandlovou krustou. Takže to je takový jeden tip na to, aby jsme byli sytí a teda podpořili ten adrenalin. A pak tam jsou teda takové ten mýtus, čím sacharidů méně, tím hubneme. Doporučení takové té dávky těch sacharidů je tak do těch 50%, ale myslíme sacharidy jako komplex, ale nemyslíme jednotlivý cukr, který si dáváme, jak jsme už pomínali, tu sacharózu. Další tvrzení, co tady máme, tak je, že všechny sacharidy jsou špatné a musí být ze strany odstraněny. To je zase mýtus, protože třeba jedním ze sacharidů je i vláknina a ta nám vlastně čistí ty střeva. Tak, potom tady máme nějakou tabulku, kde vidíme, kolik sacharidů bychom měli přijmout z celkového energetického příjmu. To jsou takové minimální hodnoty. Takže vidíme, že skutečně ten příjem je relativně vysoký, musíme snížit aspoň 50% z celkového energetického příjmu ve formě sacharidů. Další věci, kterou tady máme, je, kolik obsahují těch sacharidů jednotlivé nápoje. Když se podíváme, kolik cukru vlastně obsahuje třeba Coca-Cola, tak tam vidíme, že toho cukru skutečně obsahuje velmi velké množství. A když bychom to přepočetli na 1 litr, tím, že jedna kostka má 1 gram, tak v tom litru bychom měli 112 gramů. A vypadalo by to asi tak, jako kdyby jsme si do jedné skleničky malé skleničky, třeba ráno, kdybychom si udělali 2-decový čaj, tak bychom si tam dali přibližně 7 kostek cukru. To nevím, jestli většina z nás dělá, ale myslím si, že ne. Takže radši bychom přešli těm trošku nápojům s menším množstvím cukru, jako je třeba na minerální voda a podobně, anebo třeba nealkoholické pivo, které ku podivu obsahuje nejméně tady z těch kostů, a to jenom 12 gramů. Vzděláváme se k tomu, aby jsme jim dokázali, teda jak působí ta Coca-Cola, a aby viděli, že tam teda ta kyselina hydrogen je sporečná, tak to nalijeme a zkoušíme pH Coca-Coly a octu a většinou to vychází kolem pH 3 u obou dvou a pak se nás zeptají studenti, no a jak to, že je možné, že to teda dokážou vypít, že se běžně pít nedá, je to tím právě, že tam je tolik toho cukru. Tak. A teď už bychom teda mohli mít toho sladkého dost a mohli bychom přejít k nějakému masu. Tak, nejdřív teda víme o tom, že bílkoviny jsou složené z nějakých aminokyselin a víme, že jsou nějaké esenciální, ty, které jsou teda nepostradatelné, nedokáže si organismus vyrobit sám, a musíme je přímo potravit a pak jsou ty, které může postradat, ty esenciální. Ale taky máme ještě i limitující, ty, které jsou v té potravě zastoupeny nejméně, proto se doporučuje jednotlivé potraviny kombinovat. Například u luštěnin je dobrý dávat s bílkovinou, a to z toho důvodu, že u luštěnin je to metionin, sírná aminokyselina, a u obilovin je to lysin. Takže to by byly takové ty esenciální, neesenciální a limitující,
ale pak jsou ještě takzvané plnohodnotné a neplnohodnotné ty okoviny, tak ty plnohodnotné jsou označované z toho důvodu, že obsahují všechny ty esenciální, ale jsou i ty neplnohodnotné a to neobsahují všechny ty aminokyseliny, ty esenciální a jsou to třeba kolagen, elasten, který máme vlastně podporu kůže, vlasu, potravináři je využívají na výrobu třeba těch aspiků, tlačenky, ty naše oblíbené medvídky. A pořád je tady ty neplnohodnotné bílkoviny konzumovat v téhleté formě na tu chrupavku než nějaké ty preparáty, protože už máme plovy už vyvyklané tím stářím a nedostatečnou výživou, protože se uvádí, že prvních 11 let života to, co konzumujeme, ovlivní pak, jestli budeme nebo nebudeme mít osteoporózu, takže my už to máme za zenitem. Ale pak jsou ty různé reklamy a farmaceutické průmysly nabízí takové ty lapače peněz, peněženky a to jsou ty preparáty. Takže já raději doporučuji i naší babičce raději ty medvídky nebo tu tlačenku. Tak to jsou ty neplnohodnotné. Ono, když po ránu dámy použijeme taky nějaký ten fen a kulmu, tak je cítit určitý zápach a to je právě to, že teda ta aminokyselina cystein se nachází ve vlasech a tím pádem, jak to fénujeme tím teplem, je to cítit. Taky možná se vám dost často stává v určitých obdobích, zvláště letním, ale si od toho, čím jsou ty travičky krmené, tak mají ty tetrapakové mléka takovou ty UHT zahřáte takovou vařivou příchuť a to je právě ono, že se ty bílkoviny tím špatně rozkládají a ten cystein dodává tu vařivou příchuť. Není to vkusné, není to nic, jenom mají výrobci tady s tímhle tím problém, to ten tetrapak se někdy tak jako ani. Tak a teďka k čemu jsou ty bílkoviny? Jasné, že teda jsou potřeba na svaly, kosti, mají nějakou transportní funkci, jo, pak jsou to ty tvorba těch protilátek, ale jsou to takový i dělníci, který nám katalyzují ty traviny, to jsou ty enzymy, a pak jsou tam ty manažeři, kteří to všechno tak nějak řídí, a to jsou hormony. Dost často se dostává třeba vegetariánů, že říkají, že ženy, co stěžují, že se jim dodržuje voda, tak jedna z těch věcí, proč jsou takový oteklý, je nedostatek bílkovin, protože bílkoviny ovlivňují metabolismus na hospodaření s vodou. A taky je rozdíl, když jako máme nějakou tu potravu a teďka chceme získat aminokyseliny třeba, tak z masa, třeba takový tryptofan, když jsme chtěli získat třeba z chleba, tak porovnání z toho jednoho řízku, když jako je to smažený, tak musíme porovnání s tím, aby jsme získali to množství té aminokyseliny tryptofanu, musíme sníst celý ten bochník toho chleba. A taky je rozdíl mezi stravitelností a využitelností, protože je něco jiného to, co my strávíme, ale pak je rozdíl té využitelnosti. Ty rostlinné bílkoviny, ty jsou využitelné jenom ze 70%, tak to musí člověk toho snížit, než ty živočišné, ty jsou až na 90%. No a pak, kolik je teda doporučeno, tak se uvádí, že by se mělo denně sníst 0,8 až 1 gramů těch bílkovin, měly teda být z toho denního příjmu dostoupené těch 15-20%, ale pak někdo říká, a tady se dostáváme opět k takovému mýtu nebo dezinformacím, že teda je dobrá keto dieta. Každopádně každá dieta je nějaká restrikce, nějaké omezení. To znamená, že člověk pak, jako když to přestane jíst, tak je problém a dostává se do toho stejného. Spíš je důležité změnit ten životní styl. A proč teda ta keto dieta není až tak úžasná? Protože zase velké množství bílkovin zatěžuje naši největší fabriku lidského těla, a to jsou játra.
tak si představte, že když máte maso, teďka se vám začne kazit a kazí se nejčastěji nejrychleji s ty bílkoviny, dochází k vibrační změnám bílkovin, to znamená, že se tvoří amoniak, spavek a ten zapáchají slunce podobného, se děje v játrech a pak to musí ještě zpracovávat ledviny. Takže z tohohle důvodu velké množství zase. Ano, určité množství, ale ne ve velkým. Takže dostáváme se k tomu množství. Pak já mám takovou zkušenost z podzimu ve velkém množství, že jo, samozřejmě je taková ta královská nemoc dna, kde ty vůbec, že jo, byly na tu zvěřinu, na to maso a tu vozovka králičí stravu dávali pokem. A proto se doporučuje, jak říkám, vždycky u té dny ta králičí strava, ovoce a zelenina, ale paradox je v tom, že já jsem na podzim měla antistresové křupání ne bramburkami právě, ale ta chutnala mě podovat zelenina a salátová okurka a šery rajčata. No a doktor je dobrý diagnostik a říkám, když jsem teda neměla žádný úraz, takže to bude podle těch příznaků taky dna a měl pravdu, protože tady tahle ta zelenina způsobuje uvědnění, no a tím pádem se tvořily dostalky kyseliny močové a takže opět i ta zelenina, jak vidíme, tak může způsobit podobné potíže. Ale kdybychom se teďka vrátili trošku zase k tomu masu, to kdybychom se na to podívali trochu prakticky. Tak, tady máme vlastně z toho potravinářského hlediska, přibylko nebo stehínko, neboli kuřecí párek, nebo šunčička, tak víme, že někde se píše, že dost často i na párek, že má, v tom případě teda je to kuřecí maso, které je mechanicky separované, má 65% masa, ale jsou i párky, které mají 80-92% masa, tak jako šunka. Pozor, musíme dávat pozor, že definice masa legislativně není jenom posterní svalovina, ale všechno, co se z toho zvířátka dá spotřebovat, to znamená kůže, krev, trupavky a podobně. A proto si musíme všímat právě těch bílkovin. Tady vidíme, že teda je na těch 100 gramů 12 gramů. A třeba když se podíváme u té šunky, tak tam. Takže u té šunky, tak tam je to až 60%. No, Martin, ty nás chtěl tady mystifikovat. Na šunku napíšeš kuřecí párek. Já se omlouvám. Je teda, tady je potřeba si dávat na to pozor a hlídat bílkoviny. Ona je totiž, ještě existuje i takzvaná dětská šunka, to je zase opět reklamní tak, už jsme to řešili několik let ze společnosti pro výživu, ale pořád je to bez úspěchu a ta dětská šunka má navíc hodně oproti klasické šunce ve dušené i víc soli. Jako další tady máme do informací některé zajímavosti, co se týká bílkovin. Už tady bylo jmenováno, že příjem těch bílkovin by měl být u zdravého člověka přibližně 8 až 1 gram na kilogram tělesné hmotnosti, ale neuškodí zdravému člověku ani větší příjem, například až do 2 gramů na tělesné hmotnosti. Potom si ty vyšší dávka dochází k zátěži. Potom tady jsou i další některé zajímavosti, které potom tady necháme. A teďka se podíváme na další čísla. Takže když se potom podíváme na to, kolik gramů bílkovin dostaneme například ze sojového masa v suchém stavu, tak z 20 gramů dostaneme 10. To sojové maso je skutečně velmi plné bílkovin. Ovšem pozor,
když třeba vezmeme mléko, tak ze sklenice, větší sklenice mléka, dostaneme to stejné množství taky. No, soja je bohužel teďka celku takové, jako to, že jsou i nápoje, protože ty mandlové a sojové nejsou mléka, protože mléko je jenom produkt mléčné žlázy sacku, tohle to jsou nápoje, tak u toho třeba toho sojového nápoje je tak zase protežování, které potraviny, jak jsem říkala, jsou demonizované, jako jsou třeba mléko, vejce, ale jsou i zase protežované a právě to, třeba ten sojový nápoj, takže se musíme uvědomit, že ta soja je problém už i ten dovoz, protože často se tam vyskytují aflatoxiny, ale když povědíme o tady tohle, tak obsahuje nasycené masné kyseliny, tak jako třeba živočišné, ty, které právě nechceme, a v době klimakteria bylo dokázáno, že způsobuje účem rakovinu, rakovinu dělohy, takže to sojové maso se proto, teda ta soja se opouští i u i třeba u těch zemí. No a asi už asi bylo. No, nebo ještě. Tady je ještě napsáno, kolik toho vlastně musíme sníst, aby jsme dosáhli toho správného stavu naší zdraví ve formě různých potravin. Když se podíváme třeba na dítě nad 15 let s váhou kolem 60 kg, tak aby jsme snědli to správné množství bílkovin, tak nám stačí vlastně větší hranolek. Ale kdybychom to stejné množství chtěli sníst ve formě vařených brambor, tak bychom museli sníst téměř 3 kg. Když vrátím k těm sportovcům a těm aminokyselinám, tak určitě máte takový ten karnitin, tu aminokyselinu, která se tak jako uvádí, že teda je dobrý konzumovat, že člověk bude hubnout. No, to znamená, že si dám na dortík, předtím si dáš hamburger s hranolkami a pak ještě nějakou tu hrdinku se šlehačkou a dáš si karnitin, tak ti to nepomůže, protože tam je důležitý ten pohyb. Vezme se tam tuk rozdělí na vícero masnou kyselinu, ta masná kyselina vezme ten karnitin a dopraví do buněk a tím potom by se pak zpracovává, ale tam je právě potřeba zase ten pohyb. A ještě máme možná, když jsme byli u těch diet, tak jak tam byla ta keto dieta, tak dost často se lidi obrací na to, že by teda jako celebrity zhubli a že měli bezlepkovou dietu. Dieta je zase bezlepková důležitá pro toho, tak jako ta bezlaktózová u těch lidí, kteří mají problém s gastrointestinálním, to znamená s nějakým střevem, třeba nějaké infekce přidělali, podobně ty klky v tom tenkým střevu jsou poničené. No a oni říkají, no dobře, ale my jsme teda zhubli, když jsme vynechali lepek, tak ono to na chvíličku jde, ale pak jako stejně, že člověk jako má rád dobrý jídlo a ne vždycky si na tom bezlepkovým ochutná ty buchty a podobně. To je jedna věc. A druhá věc, ono přece jenom ty bezlepkové zákusky a pečivo jsou třikrát dražší než normální, takže ten dotyčný si tolik nekoupí, vynechá to, pečivo vynechá třeba něco, cukr, který jsou jako prázdné kalorie, protože cukr neobsahuje žádné vitamíny, tak proto prázdné kalorie. No a pak může zhubnout, ale že by za to, že odstraníme jenom aminokyselinu lepek, ten, že by jsme zhubli, to zase také. A můžeme se přemístit k dalším živinám. A to jsou tuky, které jsou důležitým zdrojem energie a jak říkáme, ty makroživiny, bílkoviny, tuky, sacharidy jsou složené tak jak to říkal v tom filmu básnici, když Štěpánek studoval
na vysoké škole ten profesor organické chemie, jmenuje se KONSC, tak co je uhlík, vodík, kyslík a dusík. No a ty kuky se nám budou skládat z uhlíku, jsou zdrojem energie, jsou to ještě vlastně kyselin a glycerolu. No a pak máme nějaké rozdělení podle těch vazeb, ty jednoduché, takzvané saturované tuky, nasycené, tam budou patřit ty živočišné, další slide, kdy to bylo vidět i graficky, takže máme ty nasycené, ty budou obsahovat mezi těmi uhlíkami, jak jsem říkala, že se to dá složené z uhlíku, tak jednoduchou vazbu. Bude tam patřit máslo, sládlo, ale jak tam vidíte i tropické oleje, to znamená palmový a kokosový tuk. Ten palmový je zapracován, na rozdíl od toho a demonizován hodně a ten kokosový zase upřednostňován, i když jsou oba dva nasycené. Když já můžu vyslovit svůj názor na ten palmový tuk, tak tam jde spíš o tu ekologii, aby jsme teda šetřili to životní prostředí. Jinak potravináři se bez palmového tuku dost často neobejdou, protože potřebují mít výrobky v pevné konzistenci. No a co se týče másla sádla, tak dobře, takže se když je v lednici a vytáhnete, takže ho musíte nechat uvolit, jak se špatně natírá, oprostí třeba margarínu. A to protože má nasycené masné kyseliny, ty jednoduché pásty mezi sebou. A někdy se stane, že to máslo může být i měkčí. Je to tím, že ty menší mlékárny v laboratoři špatně namíchaly jodové čísla, teda není tolik nasycených masných kyselin. A nebo se může i stát dost často, že teda to máslo bývá i pažované. A zjistíte to, když tady Martin minule se snažil udělat překvapení a vyrobit čokoládovou polevu, tak to máslo je dala rozpouštět, už nebyla homogénní směs, ale oddělovalo se to, takže v tom másle byly i rostlinné tuky, z výživového hlediska asi je lepší, protože jsou tam nenasycené. No a teda se dostáváme k těm nenasyceným tukům, to jsou ty monoenové a polyenové, které jsou zastoupené ne třeba v kořičině, my jsme ještě hledali, co znáte, to pod pojmem omega-3, omega-6, nebo dneska nově N3 a N6. Jejich množství se v minulosti udávaly tak u 15, tak u 10 a různě se tady ty počty měnily, takže aby se někdo na tom zhodnul, tak by se mělo sníst 0,4 gramů na tělesnou hmotnost denně. No a proč jsou tak jako ty N3, N3 a linolenová, protože jsou proti karcinogenní. Pak jak je to teda s těmi tuženými tuky, jak si představíte olej a pak teda tu heru. Tak jak se to dostává do toho stuženého stavu, já se dost často ptám studentů, tak co si vyberete, částečně stužený tuk nebo plně stužený tuk. Většinou mě studenti odpovídají, že menší zlo podle nich je částečně stužený tuk, a že teda stužování je špatné. Můžete si říct, já jsem zjišťovala, vody se stužuje, tak už je roku 1902 byla udělena za stužování Nobelová cena. A jak to funguje, tak vlastně máme ty nenasycené tuky, které mají ty dvojné vazby. Ta dvojná vazba se rozruší a teď vzniká ta jednoduchá a na to je potřeba to hydrogenaci, to znamená pomocí vodníku se stužovalo. Dneska už jsou teda esterifikace, preesterifikace, modernější, šetřenější metody. No ale jak tam je teda a ne vždycky se to podaří všechny ty vazby obsadit. No a to máte tak, jako když jedete v autobuse, když je někde volné místo, tak si tam dokoliv sedne, tak tady se taky může navázat a vznikají volné radikály, proto jsou i třeba fortifikované ty oleje právě tím antioxidantem, což je třeba Ačko, Ečko, vitamin. Tak a pak ještě můžou tím stužováním vznikat transmastné kyseliny. V minulosti se na těch obalech, kromě toho, že jste tam u těch tuků měli rozepsáno nasycené a nenasycené, tak jak je to dneska z těch tuků, tak
tam byly ještě uváděny transmutné kyseliny. Dneska se to odstranilo, protože prý na to máme na některé ty sušenky závislost, a to je díky tomu, že obsahují transmutné kyseliny. Máme tam ten slide s tím soumou. Takže když se podíváte třeba na sušenku Milo, většinou se zeptám studentů, kterou by si vybrali, většinou je to Mila, tak není to jenom kvůli těm asi transmastným kyselinám, ale kvůli tomu, když se podíváte na složení, Mila obsahuje alkohol, takže možná je to i tím. No a když jsme i u toho alkoholu a teda které ty tuky jíst, tak existuje takzvaný francouzský paradox, to znamená, že byly tři laboratorní myšky, jedné dávaly obyčejnou normální stravu, tu druhou překrmovali vysokokalorickou stravou a třetí myška dostávala stravu s resveratrolem, je to sterol, který se nachází ve slupkách červeného vína. No a paradoxně... Určitě nejdřív zvítězila myš s normální stravou, tak musela přežít všechno. Ne, ta nepřežila bohužel nic, nejdřív to vzdala myška s normální stravou, asi byla už otrávená jenom obyčejnou stravou, pak to nepřežila s vysokokalorickou stravou a nejdéle vydržela s tím resveratrolem, buď je to tím vínem, ale pak se další výzkumy ukázaly, že to může být i tím, že je tam ten alkohol taky odpovídává stres a vlastně stres způsobuje se nějaké to přejídání a podobně. Takže to je to. A pak ještě co se týče tuku, tak máme i vozeniny od tuku a to jsou steroly, buď jsou to teda ty živočišné potravy nacházíme zolesterol, cholesterol, a v té rostlině jako antagonista je právě ten testosteron, takže pokud si dáte tučnou stravu, tak pak je dobrý to právě zapít tím jiným rozhledem, který obsahuje ty testosterony. No a co se týče toho cholesterolu, tak jsou vlastně dva, to znamená, že je teda ten špatný, který se dostává z jater do celého těla, a pak je ten hodný, který to z toho těla dostává do jater. No a to doposudili třeba ty vejce haněny kvůli tomu, nebo i to máslo haněné z toho důvodu, že obsahuje ten cholesterol. No a když jsme u toho másla a u toho margarínu, tak právě, když se někdo zeptá, jestli teda ten margarín nebo to máslo, tak já říkám, že u zdravých lidí, kteří nejsou kardiaci, tak klidně můžu jeden den máslo, druhý den margarín. Margarín, jak je ten stužený, jak jsme už říkali, rostlinnej, tak zase za to můžeme děkovat za margarín Napoleonovi, protože tak, jak dneska, tak i v době Napoleona bylo máslo drahé, tak se rozhodl, tak požádal Napoleon lékárníka, který smíchal vodu, hovězí lůj a mlíko a vyrobil margarín, co vám to mělo takovou perlovou chuť, tak jak to pojmenoval margarita, což je perla. No ale i ten, když teda to máslo obsahuje ten cholesterol, tak, nebo i to vejce, tak u vejce obsahuje taky nenasycené mastné kyseliny, je tam bílkovina. No a ten cholesterol taky je potřeba na životní pochody, na buněčné membrány. No a samozřejmě tak, jak je to v tom filmu Kameňák, tak tam právě použili jsem nejrychlejší tatínková spermie, tak bez cholesterolu jsme nebyli, protože na tu spermii je taky potřeba cholesterol. Něco málo, takže teda kolik teda toho cholesterolu, když jsme říkali, že 15-20% bílkovin, 50% sacharidů, teďka bývalo 55, teďka se snaží spíš navýšit bílkoviny a tuk a ty sacharidy do pozadí. Díky tomu, že teda každý druhý, zvlášť po období koronaviru, je každý druhý člověk obezní,
No a co se týče toho tuku, tak pozor, děti do 3 let zase, protože potřebují nějaké ty biologické pochody, udává se až 50% denního příjmu, u dospělého člověka je to 30%. Ale zase, aby tam bylo rozměrně zastoupené ty nasycené a nenasycené vlastně. A opět mluvíme o člověku s racionální stravou, ne ten, který musí třeba držet dietu, protože má potíže se žlučníkem. Aby o těch věcech, kolik teda těch nasycených a nenasycených, z jakého důvodu jsou potřeba linolová, linolénová, jsme si už povídali. A tady zase vidíte, jakým způsobem tuky trošku v číslech, kolik bychom toho měli sníst, když je nám určitý věk. V tomto případě se podíváme třeba na děti. Děti by měly sníst úplně na začátku nejvíc tuku. Mělo by to být až 50% z celkového energetického příjmu, pak to klesá tady toto číslo až na 30% a toto číslo se přibližně udržuje po celou další dobu života mimo těhotné a kojící matky. Takže když se podíváme na ten daný nebo dané množství tuku den, tak by to mělo být přibližně 83%, teda 83 gramů na den. Vidíme nějaký cholesterol. A já chci jenom tady upozornit zase tak jako na ten svůj případ, protože existuje takzvaná familiární hypercholesterolemie, tak i když já snažím mít pohyb, nějak rozumně stravovat, tak můj cholesterol je vždycky o hodně vyšší, protože teďka minulost se udával, že má být 4, dneska 5, aby se to tím lékařům lépe pamatovalo, ale já mám 8, 9 a je to tím, že teda organismus, když má nedostatek tomu cholesterolu, tak si ho vyrábí sám, ale pak už nemá stopku a jede to dál, takže já se si to snažím, ale prostě zase s tou genetikou a s cholesterolem věci i z VŠKV, takže se s tím moc hýbat a ovlivňovat nedá, že tam ta genetika hraje s ním a já teda si dělají. A teďka už se podíváme velmi stručně na další kapitolku, která bude určitě zdravá, a to budou vitamíny. Tak máme teda, když jsme u těch tuků, vitamíny rostlinná D, kam a pak jsou teda ty péčka, které jsou zase, nebo u toho to jsou ty lipofilní a pak máme hydrofilní, ty ta skupina péčka a podobně. No, my se spíš zaměříme dneska na ten vitamín D, který třeba, protože je potřeba kvůli osteopenii a různým potížím se dává i dětem narození. A opět vezmu českou komedii na pomoci a to je Slunce se no jahody, kde paní Žičková vytahuje tu babičku na to sluníčko. Má to z toho důvodu, aby získala vitamin D, protože lidi, kteří jsou teda nemocnici nebo dlouhodobě ležící nebo ty seniory, ty domy důchodců nebo ty počárku, tak na ně to sluníčko nepůsobí. Někteří se na ty dvě komentování denně, tak na nás to sluníčko působí, tím pádem máme zdroj toho vitamínu D. No, ty naše mládež se sice celku pohybuje povenku, ale zase dost často konzumuje Coca-Colu, je to taky se nepřívodně sporečná, hodně uzení, kde jsou sporečnany a ty nám vlastně zablokujou tak posled zablokuje Dčko a když není Dčko, tak pak není ani vápní a tím pádem dochází k té osteopenii, pak teda osteoporóze, takovým tomu lepšímu kosti nebo zabiják kosti, protože tu neho necítíme. Většinou jsou tady na to, na týče
s teda Bělarasa, je tam jako subtilnější lidi, spíš mají potíže s tím hubení lidí, než právě obézní. Ženy to větší klimakteria, spíš jsou to teda ženy než muži. No a tam většinou ukazují takovej ten pokus, že nechávám 14 dnů naložit přeci post do octu, ten vytáhací hydratské látky, a pak ta post je taková měkká, jako by si a hned tak vidí jíst nějaké ty mléčné výrobky a bývají dost často zhrozené. To. A jak jsem už říkala, prvních 11 let může být ovlivněný, jestli člověk bude mít osteoporózu nebo ne. Hodně fosforu, není Dčko a není vápník a nejsou pevné kosti. Když jsme se zase podívali na to, kolik toho vápníku bychom měli sníst, tak vidíme, že třeba muži od 25 do 60 let by měli sníst přibližně 1000 mg na den toho vápníku. U žen je to obdobně, zase by to mělo být 1000 mg, u kojící a těhotné matky by měly sníst přibližně 1,5x tolik, čili 1500 mg. Když se podíváme na zdroje vápníku, tak největší zdroj pro nás je u matku, až 1262 mg vápníku na 100 gramů potraviny. Ovšem pozor, mák je za prvé nejíme tak často a za druhé mák obsahuje dostatek oleje, takže potom by se nám mohl zvětšit, kdyby jsme ho měli. To už je pro nás lepší parmazán, který obsahuje podobné množství toho vápníku, ovšem zase je pro nás dražší. Víc vápník obsahuje než mléko, protože tady už je to koncentrované, je tam odstraněná ta voda, takže proto ty síry obsahují více toho vápníku. Chceme-li docílit určitého množství příjmu, tak vidíme, že musíme třeba sníst těch 200 až 250 mg vápníku na porci, aby jsme během těch 5 porcí dosáhli toho dané hodnoty, tak bychom měli sníst například 200 ml aleta nebo 60 gramů sardinek, 200 gramů ocetu, nebo, a to už si myslím, že to nezvládneme dostat úplně jednoduše, 600 gramů pomeranče. Pokud bychom to stejné množství chtěli sníst v jablíčkách, tak bychom museli sníst přibližně 11 až 17 kg, což si myslím, že je nereálné. Proto máme i lepší zdroje vápníku, jako je třeba mléko nebo sýr. Někdo říká, že bychom neměli jako dospělí lidi pít mléko, protože ani zvířátka, pak jako jenom ty mláďátka pila, že dospělosti už ne. Zase toho mlíka mi tolik nevypijem, to je jedna věc. Druhá věc, co se týče tuku, tak obsahuje středně dlouhé řetězce, takže se krásně rozkládá. Mléčný tuk se začíná na rozdíl od jiných tuků střebávat už v žaludku, bohužel tak jako alkohol. a se střebává, ale pak jako ještě jsem se potkala s názorem, že zahleňuje, tak v tomto případě doporučuji třeba jako vlákninu, ale jak říkám, zase dnes nevypijeme litr až 2 litry denně, ale zase tam se jedná o jeden míček třeba, jo? Nebo pár litrů kafe. Podíváme se zase na něco zdravějšího, jako je ovoce a zelenina. Co se týká ovoce a zeleniny,
Tak u ovoce bychom měli jíst přibližně 2 porce denně, měli bychom jíst různé ovoce, ať už džemy, kompoty, šťávy. Co se týká zase jedné porce, tak do jedné porce počítáme buď jeden hrnek čerstvého ovoce, nebo třeba 100% ovocné šťávy. Nebo dál počítáme třeba jedno menší jablko, větší banán, grapefruit, pomeranč nebo osmivatýho. Když se podíváme zeleninu, tak tam bychom měli jíst 2 až 3 porce denně. Zase bychom měli kombinovat různou zeleninu. A tady je pozor, jediná výjimka, luštění a bambory do této skupiny nepatří, to se nezahrnuje oficiálně. Co se týká jedné porce, tak je to zase jeden hrnek syrové nebo bažené zeleniny, mekové šťávy nebo třeba 2 hrnky syrové listové zeleniny nebo třeba semáky. Tak tady je to vlastně uvedeno jako vláknina, což spadá právě pod to. Vlastně máme rozpustnou vlákninu. My samozřejmě, tak jak jsem říkala, třeba už jenom u toho mlíka, jak se ani, že teda by nemělo se konzumovat, že teda zvířata taky nejí, tak mají zvířata jiný trávicí trakt, takový pejsek má úplně jinou pH žaludku, aby strávil kosti, anebo právě tam má několik žaludků a dokáže, má tam proto za ty prvky, které dokážou zpracovat i celulózu, což my nedokážeme. No ale tahle ta vláknina z toho ovoce a zeleniny je důležité i z toho důvodu, že teda mě jenom snižuje hladinu glukózy a cholesterolu v krvi, ale je i kartáčná střeva. Ale pozor, zase jsme u toho množství. Má být tak 20-30 gramů denně. U toho ale musíme pít hodně vody, jinak to vytvoří špunt. Takže to jako větší množství pak si zaděláváme na tady tenhle ten problém, tím trávicí. Teda je důležité to množství a množství. A zase říká se, no by takový špenát a v kombinaci s nějakým tím věcem a podobně, abyste získali ten vápník, tak pozor, vláknina a pak třeba vápník, pozor, ještě tady tyhle ty minerální látky vytváří v těbalovo siláty, ty nerozpustné komplexy, takže zase to nevyužijeme. To stejné je to se, protože kupte si multivitamíny, ne jedno vyruší druhé. Já tomu říkám, tak jako uvádím příklad studentům, že máme otevřené dveře, když nic není, tak nic neprojde, ale najednou, když tam bude chtít projít 20 lidí, opět nic neprojde. Takže lépe jsou než ty multivitamíny jednotlivé zvlášť. No a možná tak jako tady i u té vlákniny s tím vápníkem, hořčíkem, zase to není, zase strávíme, ale není to správně využitelné. Takže rozlišovat právě tu stravitelnost a využitelnost té vlákniny a zase to určité množství. Tak a že všechno s sebou souvisí, jsou to takové kaskadovité děje, tak jako rozvojové země nám trpí na podvýživu, nemají dostatek těch mikroživin a už vůbec ne mikroživin. A zase ta vyspělá společnost a ty rozvinuté země máme dostatek, prostě dostatek jídla. Je tam dokonce nadměrný příjem, který způsobuje obezitu, jak jsem říkala, každý druhý Čech je teďka zvlášť po období koronaviru obezní. A problém je v tom, že máme nedostatek nadbytku, to znamená, že přijímáme hodně kalorií, ale třeba v tom cukru a jsou to prázdné kalorie. Pak teda, co to způsobuje, jedno srdeční onemocnění je obezita. No a tady se pro člověk obezní, potravujeme pořád, jak víme, ten cukr, potravujeme třeba ten inzulín,
ten se čerpává a hnedka se dostáváme diabetes mellitus nebo cukrovce. Hodně používáme chlorid nebo lipotinské soli. A v některých případech, jak jsme si říkali, dobrá bez soli se nedá žít, tak potřebujeme na sodno-draselnou pumpu, ale hodně je soli najdeme i běžně v zelenině přístupné a pak to jde do hypertenze, to znamená vysoký krevní tlak. No a když, jak jsem říkala, dobrý je ta vláknina na to čištění těch střev, aby se předcházelo karcinomu tlustého střeva, takže různé nádory. No a když máme i nedostatek některých vitaminů nebo zbytek, tak se to správně střebává. U těch, které jsou opustné ve vodě, tak ty vody jdou oči, ale nadbytek zase může mít i negativní účinek, třeba vitamin A v době gravidity je teratogenní. No a tak se mi někdo zeptá, jo, takže jako žena nemůže mrkev, ano, si troupe mrkev, kolik chce, jako králík, v té době, než dá na tuk, tak z toho vlastně žádný vitamin A nebude mít. No a nadbytek fosforu je taky špatně, jak jsme si už říkali, nadbytek fosforu zablokuje Dčko a není Dčko, máme prostě jako kumíci. No a úplně byly takové ty civilizační nemoci, kde jsou takové ty nejdůležitější, a to je problém obezity, diabetes mellitus, kardiovaskulární onemocnění a podobně. No a teda jaká je k tomu všemu rada, tak nejdůležitější jako je už nová pyramida, je to, že je teda pohyb, kdyby se měli dostatečně hýbat, často se tam názorem, no tak jako já jsem něco porušil, chci hubnout a teďka jsem si dal koleno, zapil jsem to uzené koleno pivem, pak jsem měl nějaké to sladké, tak já doporučím, třeba i teďka, jak budou, nebo bývají Vánoce, teďka Velikonoce, tak člověk si dopřává, tak říkám, ať teda jde odpoledne po jídle na procházku, místo sednout za počítač a jak vidíme, tak i ta pyramida tam povídá o tom množství, čeho by se mělo jíst. Nejvíc je dolů a toho, čeho nejmíň nahoře. Tady se mně líbí takové to doporučení, kterého ta pyramidě máte, kolik by se mělo, jakých nápojů, kolik porcí sníst. A líbí se mně taková ta francouzské stravování, a to, že člověk, že jo, prostě jak něco začne omezovat, dá nějakou restrikci, nějaké omezení dieta, tak to dlouho nevydrží a pak právě naopak začne si odepírat třeba nějaký tučný sýr nebo čokoládu, až nemá člověk samozřejmě nějaké zdravotní potíže a nemusí držet ze zdravotních důvodů dietu, tak je doporučuji po francouzsku kousek třeba i toho tučného sýru, kousek čokolády, aby pak nedostal chuť a nesnědl celou dobličku čokolády najednou. No a tady vidíte, že je nejdůležitější teda ta pohybová aktivita. No a samozřejmě ta matematika nikdy to se nedá obelhat. Příjem se musí rovnat výdej, takže asi tak nějak popřiměřeně jíst a všeho s mírou, takovým tím pravým selským. Když se dostáváme vlastně k principům té správné výživy, to znamená, že první věcí, kterou tady máme, výživových doporučení pro obyvatelstvo České republiky, je, že bychom měli udržovat přiměřenou tělesnou hmotnost, to znamená, neměli bychom se ani moc vzdát, ani mít ten dostatek potravy, měli bychom jíst přibližně 4 až 5 jídel a nevynechávat jídelní, to je důležité. Našla se i studie na internetu, kde teda píšou 3x denně, jenomže už do té studie, která běžela na běžných serverech, nedali to, že teda tu studii dělal i Kem v Praze a dělal to pro diabetiky, kterým díky tomu, aby udrželi dobrou hladinu nebo konstantní hladinu glukózy v
zkazí. Takže to se takové zavádění, takový ten plus. Tak pak jsou tam teda to ovoce a zelenina, komu dělá, někdo řekne, že dělá potíže právě zelenina v syrovém stavu, což jako dost často bývá taky možnost ho upravit. Tepelně je to stejné i luštění. Někdo říká, že teda má potíže s nadýmáním, tak v tomto případě je to dobře namočit aspoň na noc, přidat tam nějaké ty bylinky tymián a třeba taková červená čočka, ta až tolik nadýmá. Pak je důležité, důležitě zajímavým zdrojem těch nesmastných kyselin jsou a ořešky nepražené taky, ale jsou pak pozor kardiaci třeba, máme dědečka kardiaka, který potřebuje teda vyhýbat se zelené potravinám, protože přijímá notarin, ale vyhýbá se zeleným potravinám, nevyhýbá se tučnému a nevyhýbá se třeba oříškům a oříšky obsahují nejenom 50% tuku, ale obsahují i hodně kyseliny listové. Ale zase na druhou stranu, v době gravidity, ještě předtím, než se narodí, to znamená v prekoncepčním období, žena zase potřebuje dostatek té kyseliny listové. Dále jsme si povídali o tom nízkým glykemickým indexem, které teda ty škroby sice potravinářský průmysl využívá jako plnidlo, ale zase se postupně uvolňuje a neupravujeme tolik inzulín. No a do toho jídelníčku bychom teda měli zařadit, teda jak jsme říkali, uštěniny, ty ryby, nějaké ty mléčné výrobky, zvláště zakysané. Teďka jsou v kurzu fermentované mléčné výrobky a to z toho důvodu, že nejen že to jeden ze způsobů konzervace, jak to udržet, ale jsou i zdrojem vitamínu C a těch probiotik. Zase se, jak se dostáváme, tak bývají dotazy na probiotika a prebiotika, jestli teda jsou dobrá nebo nejsou dobrá na ty střeva, tak ano, když je člověk třeba antibiotika, tak je potřeba samozřejmě s rozestupem brát ty probiotika, ale já říkám, že lepší jsou ještě symbiotika, kde je v kombinaci probiotikum a prebiotikum, aby si ty bakterky sebou, probiotikum je vláknina, aby si tu potravu dali sebou vlastní do těch střev, protože když ty střeva jsou vyčistěné antibakteriálně po těch antibiotika, tak ty bakterky nemají co jíst, takže potřebují prebiotikum tu potravu vlastní sebou. No a už říkali, že teda tu sůl musíme ovlivňovat, tak pak je zase důležité dost často studenti nebo tady, jako jestli je dobrý fast food nebo není dobrý fast food. Ono je to vlastně jídlo mezi klasickým jídlem, až to zapijeme kolou sladkým jídlem, ale jako ve skutečnosti ty potraviny si zeptají, no dobře, je tam hovězí maso, je tam zelenina, salát. Jo, ale problém je v té termické úpravě, takže když uděláme hamburger, tak je lepší právě pečený a ne svažený. Dítě samozřejmě chce hranolky, tak se dají udělat v troubě, anebo se to dá nakombinovat hranolky s bramborama a podobně, udělat takovou ten pestrý zajímavý talíř, nebo když nechce na svačinu zelenou ovoce, tak ať si jde a s náma tu svačinu si připraví, ať si vybere to, co má rádo a vždycky to samozřejmě napochystá ono ten salát, tak je větší pravděpodobnost, že se konzumuje. No a pak teda měl by se omezovat sůl, no a měl by se omezovat alkohol. Samozřejmě, jak jsme si už říkali, ten obsah rezveratrol, takže k tomu tučnímu jsem tam jako nějaký ten alkohol prospívá. Jenom ho se samozřejmě nekombinovat s lékama, protože v játrech se tvoří alkohol dehydrogenáza. To víme, že Asiaty hodně rychle opijeme, protože nemají tenhle enzym. No a když kombinujeme léky, tak ta alkohol dehydrogenáza si nevybere na stupení léky, ale vybere si právě ten alkohol. Já se ještě zastavme u bodu, jak bychom se měli často pohybovat. To znamená, že děti a dospívající bychom si měli pohybovat aspoň 60 minut denně. To znamená, měl by to být nějaký středně intenzivní pohyb, takže ho je bylo několik také příkladů. Například dítě by mělo pohybovat
dospělí by to mělo být aspoň 30 dní denně, intenzivního pohybu, jednou týdnu. Měli si zaběhat nebo na rychlou intenzivní pohyb. Máme teďka, z toho, že máme na univerzitě laboratoř a teda máme systém, který musí stav výživy a děláme výzkum právě na této ovlivní východnostce stres a podobně a zatím nám vycházejí jisté výsledky, co se týče, když člověk zařadil jednou týdně 30 minut jenom a nakonec se blížíme k závěru. Chvilku se nám uzavírá. Můžeme říct, že člověk je všezdravec, neexistuje zdravá a nezdravá potravina, pouze zdravé a nezdravé stravování. A teď už je jenom na vás, jestli vám tu naši hypotézu potvrdíte nebo vyvrátíte po dnešní přednášce. Děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne, krásné Velikonoce. Také přeji hezký zbytek dne, krásné Velikonoce.